Takže zdravím, dneska bych vám chtěl představit náš příposlech RX Mini, který se automaticky dodává do sad k E3 signalizátorům TX-ovým a nebo ke catfishům. Samozřejmě, jak ostatní naše příposlechy, je plně kompatibilní, ale se všema našima signalizátorama. Pojďme se teda na něj podívat. RX Mini je napájený dvouma mikrotuškovými baterkama ve dvířkách. Po straně má páčku na zapínání, plus, minus zesilování a zeslabování zvuku, plus párování a malý displej. Takže zapnu příposlech. V tuhle chvíli mám příposlech zapnutý a můžu jít na párování. Zmáčknu dohromady plus a minus. Jsem na párovací pozici číslo 1. Vidím, že u pozice nemám tečku, což znamená, že mám pozici volnou a stačí jenom zapnout signalizátor. V tuhle chvíli mám signalizátor napárovaný. U RX Mini se již nezobrazují barvy signalizátorů, ale pozice 1 až 9. 1 až 9, 9 pozic z toho důvodu, že tak, jak jsem říkal, my automaticky dáváme RX Mini i ke catfishům, takže pokud pojedete třeba do ciziny nebo někam na soukromá, kde můžete mít třeba jak chytat sumce, tak kapry, tak můžete mít vlastně všechno na jednom příposlechu. Pojďme si zkusit teda napárovat ještě pro ukázku druhý signalizátor. Opět zmáčknu plus a minus, dostanu se do párovací pozice. Vidím, že u jedničky mám tečku, což znamená, že pozici mám obsazenou. Plusem si přejedu na pozici 2 a opět stačí jenom zmáčknout signalizátor, zapnout a mám napárovaný i druhý signalizátor. Dosah RX Mini s E3 TX je 100 metrů ve volném prostranství, u catfishů je to 50 metrů ve volném prostranství. Takže to je náš a já se s váma budu těšit u dalšího videa.